Tak, hezký večer, já vás všechny zdravím. Díky Jirkovi za představení, omlouvám se za zpoždění, ale prostě ve chvíli, kdy bylo za minutu 8, tak mě vypadl z ničeho nic internet. Takže teď momentálně jsem to řešil a teď se teda nacházím v dětském pokoji s naší nejmladší dceři, která se dívá s manželkou na pohádku, takže já jsem zaujímal místo tady aspoň, tady se zdá, že bude nejlepší signál. Tak doufám, že mě budete slyšet dobře. A tak nevím, jestli odpovím úplně na všechny, nebo otázky určitě ne, ale na ty témata, který možná Jirka trošku naznačil, nebo o kterým jste se bavili, to jsem úplně z začátku nechytil, ještě jsem tady nebyl, ale mám připravenou i prezentaci, takže to budu pouštět, abyste to viděli a zkusím nějak projít pár věcí, co jsem si připravil a pak bude určitě prostor pro diskuzi, kterou myslím Jirka potom povede, tak můžete sledovat za chviličku na obrazovce. Tak už byste to měli vidět. Tak spolupráce v týmu. Já jsem tady citoval jednoho muže, Andrew Cornek, který říká, že týmová práce je schopnost pracovat společně na jednotné vizi. Je to pohon, který umožňuje obyčejným lidem dosáhnout neobyčejných výsledků. A tak i tohle ukazuje na to, že ta týmová spolupráce je velmi důležitá. Možná znáte příklad o tom, když letí husy, hejno hus, tak údajně doletí až o 72% déle než osamocený pták. A to je docela takový příznačná věc, pokud chcete zakládat sbor nebo chcete dělat jakoukoliv dlouhodobou službu, tak bez týmové spolupráce se to jednoduše neobejde, nemůže to fungovat a pravděpodobně byste jako jednotlivci mohli skončit dřív, než byste si přáli, ale věřím tomu, že s tím týmem je možný, aby ta vaše služba, ty věci, do kterých vás Bůh povolá, pokračovala tak, jak bude potřeba. Takže proč vlastně bychom měli o tom tématu mluvit, nebo proč týmová spolupráce je důležitá? Pokud jste byli na minulým semináři, který měl Tomáš, si tak on mluvil o tom, že většina sborů není nějak moc velikých, a tak možná o to víc je důležité, aby v těch menších zborech se lidi učili spolupracovat, a pokud budeme mluvit o zakládání zborů, tak si myslím, že to je jedna z klíčových věcí. Víc schopnost prostě spolupracovat v týmu, tvořit hnedka od začátku dobrou partu lidí, kteří spolu spolupracují a jsou schopni prostě jít dál. Věřím tomu, že je důležitý právě, aby se do těch týmů zapojovali dobrovolníci, protože ta služba ve sboru, v církvi nebo prostě kdekoliv na stanici, tak nemůže být o tom samotným vedoucím jenom. Protože moudrý vedoucí je ten, kdo by měl zapojovat ty další lidi právě do té spolupráce. A dokonce tady mám napsáno, že týmová spolupráce decentralizuje církev a otvírá i růstu. Protože věřím tomu, že se rozrůstá potenciál druhých lidí a je možný je vlastně tak zapojovat vlastně do té služby pro Boha. A mohli bychom prostě uvést další věci. Společná radost z toho, když se něco podaří. Větší kreativita lidí, různorodost darů. Každý prostě se může rozvíjet a jedna z důležitých věcí je to, že to vyvíjí menší tlak na toho konkrétního vedoucího ve chvíli, kdy je to rozložený na tým, možná tak, jak tady je ten obrázek, prostě, že jsou tady společně v týmu a jsou schopni se podepřít. A údajně, když v církvi nebo v tom daném sboru dobře funguje týmová spolupráce, tak pastory mnohem, nebo ty vedoucí mnohem více těší služba, zůstávají déle ve službě a méně trpí syndromem vyhoření, což je něco, o čem se v posledních letech hodně mluvilo. Takže pojďme ale dál. Tak. Takže proč je týmová spolupráce důležitá? Nejdřív bych chtěl se tomu věnovat, proč vůbec spolupracovat v týmu. A mám tady pár takových biblických věcí. První bod je, že to umožňuje naplňovat biblický příklad a věřím, že se vám vybaví spoustu příkladů, který najdete v Bibli. Já tady jsem některý vyjmenoval nebo uvedl. Už otázka toho, kdy Bůh
syn a duch svatý vlastně společně spolupracují na díle, jo, na stvoření. Bůh spolupracuje s Adamem, jo, na vlastně správě té země. Můžeme mít další příklady. Nehemiáš buduje hradby Jeruzaléma. Ježíš sám vlastně povolává 12 apoštolů, prostě pak vysílá 70, jo, pracuje v týmu. A zajímavou věcí, kterou jsem si teď všiml, že nedávno, že ženy, které byly v týmu vlastně, v té, mohli bychom nazvat v týmu s Ježíšem, který s ním chodili, tak je tam napsaný, že se o ně starali a dokonce ze svých prostředků. Jo. Takže to je třeba taková zajímavý postřeh, že o ženách se až tak nemluvilo, jo, učedníci a tak dále, ale oni dělali velký zázemí a vlastně tvořili ten tým, jo, to zázemí pro ty ostatní. A apoštol Pavel v listech hodně píše o spolupracovnících, mluví o lidech, kteří jdou s ním, jo, je vidět, že on nejde sám, jo, i když je tím lídrem, tak přesto tam je prostě spoustu klíčových lidí okolo něj, kteří vedle něj rostou a rozvíjí tu práci. A poslední příklad má Mojžíš, pověřuje další vedoucí. O tom si teď řekneme v tom druhém bodu, o tom Mojžíšovi, protože tam je takový krásný příklad, který bych chtěl zmínit, kdy Mojžíš sám vlastně se dostal do situace, kdy byl úplně na pokraji sil a možná i tohle se vám stalo, že už jste fakt nemohli, že jste byli unavený, že to bylo spoustu na vás a věřím, že jednou z řešení je právě týmová spolupráce a rozložení práce na druhý lidi. Takže týmová spolupráce umožňuje dosahovat cíle, jsem tady napsal. Když přečtu to, co je napsáno v Exodu v 18. kapitole, tak tam jsou takový čtyři základní body, které jsem tady uvedl. Byla to situace, kdy přišel k Mojžíšovi tchán a viděl, jak tam spoustu lidí čeká na to, aby on to vyřešil. Byli unavený, zemdlelí, Mojžíš byl utahanej a tchán mu tehdy říká, není to dobrý způsob, jak to děláš. Úplně se vyčerpáš, stejně jako tento lid, který je s tebou. Je pro tebe příliš obtížné, sám to nezvládneš. A takže vlastně Mojžíšovi řekl ten tchán vlastně, v čem je problém, jo? Nebo že tam prostě on je vyčerpaný, lid je vyčerpaný. A pokud nebudeme dobře spolupracovat v týmu, potká nás vlastně stejná záležitost. Druhý bod, vlastně to pokračuje, oni budou soudit lid, kdykoliv bude třeba. Každou důležitou záležitost přednesou tobě, každou menší záležitost rozsoudí sami. Ulehči si v Římě, ať je nesou s tebou. Takže byla tady vlastně jakási motivace, výzva k tomu, aby rozdělil tu práci, ty kompetence, ale i odpovědnost na druhý lidi. Třetí bod, jestliže se podle toho zařídíš, budeš moci obstát, až ti Bůh vydá další příkazy. Takže bude on, ale i ty prostě ostatní moc dosáhnout věcí, které pro ně Bůh připravil, protože Bůh nás vždycky do něčeho vede, ale potom chce, aby jsme třeba něco předali a pokračovali dál, aby jsme ty zkušenosti, které jsme získali, dokázali rozvinout a předat dalším. A čtvrtý bod, také všechen tento lid dojde na své místo v pokoji. A ta týmová spolupráce vlastně vede k tomu, že vlastně požehná nejenom ten samotný tým, který to dělá, toho samotného vedoucího, ale je to prospěšný vlastně i pro ty ostatní lidi, kterým sloužíme, protože oni budou vidět ten posun dopředu, budou lidi, kteří se o ně jsou schopni postarat, sloužit jim, na který se můžou obrátit. Takže to aspoň tak stručně k tomu druhému bodu. A třetí, týmová spolupráce umožňuje vítězit. Zase je to situace s Mojžíšem a nechci to moc popisovat, ale je to situace, kdy Mojžíš nebo Izrael bojoval s nepřítelem a Mojžíš jako vůdce tam je podepíraný jednak Áronem a Chůrem, který mu podepírají vlastně ruce, což byl takový duchovní symbol důležitý a po tu dobu, když měl zvednutou ruku Mojžíš nebo zvednutý ruce, tak vítězili. Takže tam byli lidé, kteří ho podepírali a zároveň tam byl Josué, který byl schopen bojovat a vedl tu bitvu. Takže už jenom tady na tomhle místě máme čtyři lidi, kteří nějakým způsobem vystupují jako klíčoví spolupracovníci na tom, aby dosáhli úspěchu. Samozřejmě tam pak byli ty další, kteří bojovali a spolupracovali, ale jenom chci ukázat tu věc, že ta spolupráce klíčových vlastně vedoucích nebo těch spolupracovníků umožnila vítězství v bitvě. A určitě
situacích, kdy budete zakládat sbor, anebo kdy vedete církev, tak jste v mnohých duchovních bitvách, situacích, kdy prostě potřebujete se semknout a společně pokračovat. A čtvrtý bod, mám napsáno, že týmová spolupráce umožňuje zapojení vlastně větší do zakládání sboru. Protože ve chvíli, kdy budete jako individualisti, tak já bych vůbec nic takového nedoporučil, aby někdo šel zakládat sbor sám. Věřím, že Pán Bůh může někoho povolat, může mít prostě na srdci tu klíčovou myšlenku, tu klíčovou věc, ale jeho úkolem je právě dávat dohromady tým lidí, kteří budou s ním a kteří budou společně začínat tu práci nebo ji rozvíjet a budovat. A ta vzájemná vlastně spolupráce v tom týmu přináší synergii, to znamená, že ta společná služba prostě je efektivnější, urychlí růst. A možná teď takovou otázku nebo jenom myšlenku, kdy se vypravuje o tom, že když byly dva tažní koně, kdy jeden z nich utáhl 1,8 tuny a druhý 2 tuny, takže když táhli společně, tak to nebyl součet toho, co utáhli, ale bylo to mnohem o něco víc, bylo to celkem 5,4 tuny, který utáhli. A tak ukazuje na to, že když budete třeba 2 nebo 3, 4, tak už prostě dosáhnete mnohem víc. A mohli bychom mluvit o těch dalších věcech, kreativita, samozřejmě mnoho obdarování, různorodost, někdo je kreativní, někdo je systematický, jak to Jirka uvedl, když jsme spolu spolupracovali, tak jsme se prostě dokázali spolu nějak doplňovat a bylo to prospěšný pro nás i pro tu práci. Přinášelo to vzájemnou radost z úspěchu, možná někdy společný smutek, můžu říct, jo, kdy třeba se nepodařilo, tak jsme prožili to zklamání, ale ty vztahy byly důležitý, že nás posouvali dál. A vedlo nás to mnohem k větší vytrvalosti, můžete se podepírat, jo, jeden v určitém okamžiku nemůže, druhý je zase nadšený, tak ho prostě posilní. Snižuje to taky riziko selhání ve chvíli, kdy jakákoliv práce je postavená na jednom člověku. Stačí, aby onemocněl, aby nějakým způsobem selhal, nebo prostě může mít jakákoliv situace, která najednou omezí tu práci, kdežto když je to týmová věc, tak může pokračovat. Vím, že když jsme třeba dělali práci s mládeží, tak jsme vždycky chtěli, aby právě, když je mládež, tak aby tam vždycky to bylo postavené na týmu třeba 3 lidí. Jo, a to je dobré pravidlo u všech ostatních služeb a my třeba v našem sboru se snažíme mít týmovou spolupráci jako jednu z hodnot našeho sboru, aby jsme, když zakládáme nějakou službu, přemýšleli, jestli to je o individualitě anebo o nějakém týmu, který může spolu pracovat. A samozřejmě ve chvíli, kdy tam je nějaký tým, a pokud mluvíme o stanici, tak to umožňuje zároveň vznik třeba budoucího staršostva. Jo, takže samozřejmě ve chvíli, kdy zapojíme lidi, jsme s nimi v tom začátku, tak do budoucna z nich můžou být velmi klíčoví spolupracovníci. A jak spolupracovat v týmu? Zas několik myšlenek. Samozřejmě záleží na velikosti a určitě ze začátku menší tým je prospěšnější v tom, že se může tvořit to jádro, mnohem lépe se spolupracuje a je pak důležitý třeba ten tým rozšiřovat nebo tvořit další týmy pro jednotlivé služby. Je taky důležitý role toho vedoucího, ta je určitě klíčová v tom, jakým způsobem ten vedoucí je schopen komunikovat s ostatníma, dávat jim prostor, budovat je, jestli taky on sám má nějaké důležité dovednosti vlastně pro to vedení. V Bibli se mluví o tom, že vedení je jeden z darů, takže je důležitý i zkoumat to, jestli pokud třeba se postavíte do čela týmu, tak jestli máte pro to obdarování a může se stát, že se v tom týmu objeví někdo, kdo to obdarování má silnější a může třeba se stát někdy i on vedoucím týmu. Takže buďme na to otevření a dívejme se na to, jaké máme obdarování. S tím souvisí další bod, různorodost. Nejenom duchovní obdarování, zkušenosti, ale každý, jo, jestli někdo vyrostl v nějakém prostředí, může přijít a může přinést něco, co je velmi podnětný pro tu spolupráci. Mohl se něco naučit v práci, ve které pracuje a může být přínosem pro ten tým a dokonce je důležitý, abyste si do týmu nebo v tom týmu, aby nebyli lidi, kteří jsou úplně stejný. Jo, to znamená,
Myslím si, že když Jirka zmiňoval tu spolupráci se mnou, tak pokud by v týmu byly tři Jirkové, tak si myslím, že by to bylo jako skvělý z hlediska vizionářského a nadšenosti, ale pravděpodobně by prostě bylo jakoby málo toho, co bylo stabilního jako jo, a stálého a takového pevného. Takže je vždycky důležitý mít v týmu lidi, kteří jsou různorodí. Možná si ve všem s nima nemusíte rozumět, ale pokud prostě se doplňujete, tak je to skvělý. Pak určitě mít jednu vizi, jo, kam směřujete, hodnoty, co je pro vás důležitý, na čem se jste schopni shodnout, to je myslím, že hodně důležitý si ujasnit, aby prostě ten tým opravdu byl takový sourodej, i když různorodej, tak zároveň sourodej a schopen spolupracovat. Někdy se mluví o takové chemii, jakože že vám je spolu třeba dobře, jo, že se vám dobře přemýšlí společně, ty věci buduje, jste schopni překonat třeba těžkosti, problémy. Pak v tom týmu je důležitá vykazatelnost. To znamená, že měli bychom být otevření v tom týmu, když máme nějaké problémy, neměli bychom se bát třeba říct, že to, jak mluvíme o druhých, nebo to, jak jsme reagovali na něco, že to nebylo dobrý, že nebo můžeme třeba sdílet nějaké osobní problémy, přiznat hřích a řešit to společně. To je důležitý v tom týmu. Vykazatelnost, určitá otevřenost, schopnost řešit konflikty. Rozhodně se setkáte s konfliktama, rozhodně jima budete procházet, ale dobrý tým právě posílí schopnost řešit případné konflikty, které přicházejí. Je důležité o těch problémech mluvit, nezametat to, ale otevřít to a prostě vyjasnit si ty věci. Nebrat to osobně, jo, to je nejhorší, když si lidi stahují ty věci na sebe a každou připomínku nějak prostě cítí, že to je proti ním a cítí se obviňovaní a přestanou druhým důvěřovat. Takže na to si dát pozor a proto je důležité spolu strávit společný čas, aby to nebyla jenom ta práce a služba. Na to určitě důležitý si dát pozor a trávit čas, kdy jste prostě jen tak spolu a jdete někde ven, něco spolu děláte, pracujete, ale nemyslím teď třeba ve sboru, děláte něco prostě jiného, třeba u někoho z doma, prostě jste spolu. A pak je určitě důležitý to nasměrování týmu, protože každý člověk, který vstoupí do toho týmu, tak nemůže prioritně naplňovat svoje cíle, ale musí si uvědomit, že jeho cíle, jeho prostě život v té chvíli musí být podán tomu společnému nasměrování toho týmu. A Henry Ford řekl, že dát se dohromady je začátek, držet pohromadě je posun a pracovat společně je úspěch. Tak teď můžete možná popřemýšlet, na kterém místě byste chtěli být, nebo kde, jak se cítíte třeba podle tady toho obrázku. Jestli jste lidi, kteří jsou spíš někde na ty rozhledně a sledují a vidí do dálky, pozorují, nebo si užíváte radosti na houpačce. Je to taková úsměvná charakteristika toho, že v tom týmu každý z vás může, nebo lidé v tom týmu plní různé role. A je důležitý rozumět tomu, že někdo je vizionář, někdo zase se zaměřuje na detaily, někdo potřebuje ty věci promýšlet dlouho, někdo zase má rychlej nápad, někdo má tendenci víc věci jakoby kontrolovat a řešit, ale vzájemně prostě ty lidé můžou být velmi prospěšní v ty spolupráci. Tak a jeden z posledních už slajdů a pak můžeme už pokračovat v nějaké diskuzi. Tak takové tři kritéria jsem tady uvedl pro výběr týmu, že to je hodně důležitý, tak jednak určitě schopnost, je důležitý se dívat na to, jestli ten člověk má určitý obdarování, schopnosti, zkušenosti pro to, co právě chcete dělat. Samozřejmě věřím v boží povolání a to je určitě klíčová věc, ale zároveň pro tým je důležitý, aby ten člověk taky něco uměl a nejenom jakoby byl bezva kamarád třeba. Jo. Tak další věc je týmovost, to znamená schopnost spolupracovat jako člen týmu. Můžou být velmi schopní lidé,
kteří dokážou dělat neskutečně úžasné věci a jsou opravdu mimořádně nadaní, můžou být nejlepší v té stanici, nejlepší v tom sboru. Znáte to možná z fotbalu, pokud jste sportovci, anebo nějakých týmových her. Já sám jsem hrál fotbal. A prostě někdo může být skvělej, skvělej, ale pokud nespolupracuje v týmu, tak je někdy lepší toho člověka dát pryč a spolupracovat s jinýma. Potom je to určitě osobnost, charakter, povaha. V Bibli se mluví o tom, kdy vlastně radí Pavel Timoteovi, aby to, co on se naučil, tak aby svěřoval těm, kteří jsou věrní a schopní učit a předávat to dalším. Takže jedna z těch klíčových věcí byla pro Pavla věrnost toho člověka, což by se mohli zahrnout do nějakých charakterových prostě vlastností. Takže to jsou velké myšlenky, samozřejmě mohli bychom o tom mluvit delší dobu. A ještě překážky nějaké týmové spolupráce. Tady samozřejmě ten vedoucí může se zaměřovat na sebe. Jo? Chce všechno dělat sám, on je nejlepší, on, jo, je to příliš, chce vyvýšit sebe. Může se to stát každému člověku v tom týmu, že chce věci zaměřovat na sebe, takže to může být překážka potom dobré spolupráce. Nebo tendence, že někdo chce něco kontrolovat, nedává prostor druhým, nedokáže důvěřovat. Neznalost prostě odpor ke změně. Může to být třeba morální selhání, kdy prostě někdo zakrývá nějaký hřích a neřeší to. Chybějící vize a samozřejmě i to, že třeba v tom sboru vůbec není taková kultura, která by umožňovala týmovou spolupráci. Takže záleží na tom, v jakém prostředí třeba se pohybujete a jestli ta týmová spolupráce tam je nebo není. K tomu ještě tady poslední obrázek. Tady v angličtině je vlastně napsáno, že společně každý dosahujeme více a myslím si, že to je velmi dobrá myšlenka nebo dobrý vyjádření. Bohužel v češtině to takhle přesně není, ale vypnu teď už to promítání, jak mě vidíte, ale ještě doplním, když jsem mluvil o tom týmu, ještě jednu věc, otázku rodiny, tak jenom k tomu chci říct, že součástí týmu, ať už budete vy osobně v jakýmkoliv týmu, anebo budete budovat ten tým, tak je důležitá, v jakým stavu je rodina toho člověka. Jo. V jakým vztahu, jaké svojí manželce nebo manželovi. Protože když já jsem vstoupil do jakéhokoliv týmu, tak součástí toho týmu, aniž by přímo v něm byla, tak do určitý míry je moje manželka. Jo, protože ona nese prostě určité vždycky břímě, který je spojený s tou danou službou, s tou danou činností a ona mě podporuje jako kdyby v zázemí a podepírá mě v tom, abych mohl dobrým způsobem sloužit v tom týmu. Takže jenom vás chci pozbudit k tomu, abyste vždycky dávali důraz na osobní život a uvědomovali si, že v té službě jste vždycky společně s tou manželkou nebo dokonce s dětma. Jo? Obzvlášť potom ty děti, když jsou i větší, ale už od menších dětí můžou velmi dobře prostě být zapojený do ty služby a být jako kdyby součástí toho týmu, tak to chci připomenout a nějak zdůraznit, protože to máme takovou osobní zkušenost, kdy vím, že to je velmi důležitý. A pak nezapomínejme, že klíčovou součástí toho týmu a účastníkem toho týmu je samotný Bůh. Jo, my jsme vždycky jako služebníci a jakýkoliv tým, jakoukoliv službu vždycky musí stát na vztahu s Bohem a musí být položena na Bohu. To znamená, že ve chvíli, kdy cokoliv řešíme, musíme počítat s tím, že je tady Bůh a ptát se jeho, jak on ty věci vidí a mít skutečně dávat prostor pro to, aby Pán Bůh prostě mohl do těch věcí zasahovat a víc nás, jo, a budovat ten samotný tým. A právě v situaci, když jste vedoucí a budete řešit různý krizový situace, který budete prožívat v týmu, tak právě v té chvíli je důležitý, abyste spolíhali na Boha, abyste hledali moudrost a abyste u něj prostě čerpali to, jakým způsobem vést, sloužit, jak se starat o druhý lidi a s tím souvisí i právě ta služba těm druhým dalším služebníkům v tom týmu, aby
i oni prostě měli Ježíše jako základ svého života, aby i vy jako vedoucí, pokud budete vedoucí, tak jste těm lidem i v tomhle osobně mohli sloužit. Takže tolik asi za mě, nechci to nějak víc natahovat, můžeme o tom spíš diskutovat, ať to není příliš dlouhé, takže já děkuju za pozornost, doufám, že když byla ta prezentace, že jste neztratili nějak kontakt se mnou, když jste mě neviděli, ale vidím, že většina stále jste při životě a nespíte, tak takže předám slovo Jirkovi. Tak Jirka se musel odpojit, tak mě poprosil, abychom to tady nějak spolem dokončili. Tak já zatím moc děkuji Viktorovi a za to, co nám mohl říct. A určitě bude ještě čas za chvíličku na všechny vaše otázky. Ale teď, jak je naším zvykem vlastně tady na těch seminářích, tak aby nemluvil jenom jeden člověk, tak se ještě na 10 minut rozdělíme do menších skupinek a tam se můžete ještě navzájem sdílet třeba právě o tom, jaké máte zkušenosti s prací v týmu, nebo možná, jaké jsou tady v téhle oblasti třeba vaše silné stránky, vaše slabé stránky. A také se můžete ještě podělit potom s ostatními o tom, co vás třeba, jaké konkrétní myšlenky vás tady nějak zaujaly z toho, co Viktor mluvil. Takže teď se můžeme rozdělit na těch 10 minut a pak se tady ještě sejdeme a dáme prostor na všechny vaše otázky, které budete mít potom ještě přímo na Viktora. Jo, tak vypadá, že už jsme tady zase zpátky všichni. Doufám, že jste měli dobrý čas. Teď máme ještě nějakých 11-12 minut, tak si můžete třeba připravit nějaké vaše otázky, které máte. A možná, než si to třeba promyslíte, tak já bych se chtěl zeptat na takovou věc. Ty jsi vlastně říkal o tom, že je lepší nějak začínat třeba s menším týmem, že se jako líp komunikuje a že se líp domluvíme. Ale co třeba dělat v tom případě, že třeba ti lidé, kteří v tom našem týmu nejsou, že jsme je tam třeba nepozvali, tak aby se oni necítili zase nějak odstrčeně nebo uraženě, jakože je nějak nepotřebujeme nebo něco takového. Jestli máš nějakou radu, jak si vytvořit jako nějaký pevný tým, který bude fungovat, ale tak, aby se ti ostatní, kteří v tom týmu nebudou, jako necítili nějak odstrčený. A jako pokud se by začínala třeba úplně nová práce, a já nevím, řeknu, že tam je třeba 10 lidí, tak pravděpodobně asi někdo je nějakým takovým přirozeným vedoucím, který vůbec ty lidi dal dohromady, tak asi v té chvíli, pokud bych neměl jasno, že tam třeba už je, já nevím, tříčlenej užší tým, který je schopen jako řešit mnoho praktických věcí, tak bych se klidně scházel společně s těma lidma, ale bral bych to jako přechodný období. Jo, že někdy jsme tady tu věc udělali v situaci, kdy jsme chtěli jakoby obnovit prostě třeba menší sbor, tak jsme dali příležitost těm lidem najednou se setkávat společně a prostě diskutovat s nima, jo, začít je právě zapojovat do těch věcí v tom sboru. Ale časem z toho prostě vykrystalizují lidi, kteří jednoduše jsou ochotni obětovat čas a pravidelně se setkávat. Budou lidi, kteří najednou nebudou mít příležitost. Zjistíte, že nepřijdou po každý, jo, nebo že nemůžou a že úplně nechtějí. Takže z toho určitě postupně jako začne krystalizovat ten užší tým. Jo. Tak prostě na takovou dlouhodobou spolupráci si myslím, že potom už stejně se to musí zužit. Jako, já nevím, jo, někdy třeba, když by ten tým měl 15 lidí trvalé, tak to je třeba strašně jako komplikovaný ho výjist. Jako, to už je opravdu jako pro nějaký velký sbor. No. Tak asi tolik, no, nevím, jestli ještě k tomu nějakou doplnění máš. Ne, super, moc děkuju. Co ostatní? Chtěli byste se taky na něco zeptat ještě? Ještě možná mě napadla ještě věc, ještě k ty otázce, co jsi měl, jo, že jako samozřejmě ty lidi potom, který vyloženě nebyli v tom samotným a nevím, užším týmu, tak je důležitý je
jako pověřovat třeba něčím jiným. Jo? Je důležitý rozpoznat a vidět právě, a to je role vás jako vedoucích, abyste viděli, v čem je ten jejich potenciál. Jo? Oni třeba ani by se necítili šťastně, že by měli zodpovědnost za všechny věci, vedení a podobně. Ale oni budou třeba rádi dělat nějakou dílčí věc. Jo? A vím, že v našem sboru byli lidi, kteří prostě rádi připravovali setkání, jo? Shromáždění, tam někde rovnali židle, nebo někdo, jedna sestra teď nedávno přišla, já jsem se jí ptal, jestli by nechtěla uklízet zborový prostory, a ona mi říkala, já se za to modlím, abych mohla něco takového dělat. Jako. Ale prostě byla nadšená, že může pomáhat a dělat tyhle věci. Jo. Takže jako každý z nich může být zapojený, ale ještě to a můžou být v takovém širším týmu, jako kdyby, jo, že jsme společně, obzvlášť ty menší sbory nebo ty stanice, si pamatuju, že my jsme se všichni cítili, že jsme jako jeden tým. Jako, jo? Když nás prostě bylo 10, 15, když vznikal sbor 15 lidí, my jsme všichni měli pocit, že všichni víme všechno a ovšem se jako bavíme, ale ono to reálně už tak úplně nebylo. Oni ty lidi ten pocit měli, ale už mnoho věcí se postupně řešilo v tom užším týmu, třeba s Jirkou a postupně třeba s těma staršíma sboru. Takže jestli máte nějakou otázku, klidně se zeptejte. Já mám dotaz. Zkušenosti s spoluprácou s lidmi, kteří jsou jiné národnosti, jako například u nás konkrétně máme Česko, Slovensko, Moravsko, India. Jsou nějaké zkušenosti u vás, například Viktor? Tak jako my nejsme nějak moc mezinárodní sbor, měli jsme tady jako pár cizinců, v podstatě to, co tady máme teď, třeba já ve staršostu, a teď jsem ustanovil zástupcem pastora Slováka. Jo. Takže je to možný mezinárodní spolupráce. Ale jako klade to určitě. Ono to nemusí být ani jako národnost, pak máme třeba u nás Ukrajince ještě, jo? Ale samozřejmě v té chvíli jako vzniká určitý prvek rozdílnosti kultury a chápání věcí. Jo? A je důležitý, aby jako vedoucí jste třeba porozuměli, jak když vy říkáte A, jestli tomu A, jako, jak rozumí Čech nebo Slezák, jo? A nebo třeba jako někdo z Liptovského Mikuláše. Jo, takže určitě tady to klade určitý větší důraz jako na tu komunikaci, porozumění, a je to někdy prostě složitý, když člověk je úplně z jiný kultury. Jo, tak tam ta spolupráce může být těžká. Jako, měli jsme jednu zkušenost, vlastně, která nebyla moc pozitivní, a pak vlastně ještě jednu pozitivní, teda řeknu, jo, si uvědomuji, že jsme jich měli nakonec víc. Jo. Měli jsme lidi z Malajzie tady jako misionáře ve sboru, a ze začátku to bylo jako skvělý všechno, ale potom prostě jsme zjistili, že jakoby to jejich chápání církve bylo opravdu odlišný a způsob než náš, jo. Takže prostě jsme se museli rozejít, prostě to nefungovalo, a na druhou stranu jsme tady měli taky Slováky, kteří ale byli Američani zároveň, byli v Americe 20 let a přišli, a s nima jsme měli skvělou spolupráci. Jo. S nima se velmi dobře spolupracovalo a dokázali jsme vlastně, že oni byli součástí vlastně toho nejužšího týmu v podstatě. Takže je to jako o samozřejmě kultuře těch lidí, ale myslím si, že ve chvíli, kdy mají dobrý vztah s Bohem, tak se dá mnoho věcí překonat. Asi tolik. Takže klidně další, jestli máte otázku. Jestli se můžu zeptat, jak často se scházíte jako tým a jestli máte rozdělené týmy jakože pro jednotlivé služby, a nebo máte čistě jeden tým a ten prostě jako zabezpečuje všechno, nebo jak to máte prakticky takhle u vás? Jo. Tak jako máme určitě víc týmů, jako my jsme takový střední sbor, asi kolem
prostě zhruba 70 lidí, plus nějaký děti ještě. A tak jako hlavní tým je staršovstvo, jsou dneska vlastně 4 lidi. Já se s nima setkávám jedenkrát za 14 dní, protože z hlediska kapacity bychom to asi víc nedali, ale teď třeba v této situaci máme všechno jako online, ale i předtím jsme si nastavili, že máme už na jaře, že máme jedno setkání jako systémově nasměrovaný, to znamená, že chceme spíš mluvit o jakoby dlouhodobějších záležitostech a jak rozvíjet věci. A jednou za 14 dní zase máme, jakoby se to střídá, máme spíš takový organizační. Jo, a potom máme v těch jednotlivých službách už samostatný týmy. Jo, třeba v mládeži, ve Chvalách máme tým, který třeba slouží v takovém penzionu, to je vlastně služba, kde slouží spíš starším lidem, ale vlastně tam dělají i bohoslužby, dělají tam různý programy, takže oni se setkávají spolu. Tak jako určitě těch, samozřejmě služba dětem, takže těch týmů je víc a právě tam si už potom myslím, že je důležitý, aby to taky nestalo na jednom člověku, ale aby si tvořil prostě spolupracovníky a tím se ta služba potom líp rozvíjí. Jestli takhle stačí. Jo, děkuji. No ještě jedna možná myšlenka k tomu, to, co já se snažím dělat, tak je, že vlastně s těma vedoucíma, s těma klíčovýma, znamená ti, co jsou vedoucí třeba těch služeb, anebo jsou to takový jádro toho sboru, jo, to nazývám, jo, že to jsou lidi, kteří víte, že s tím sborem dýchají, jo, že jsou ochotní pro něj se opravdu nasadit, obětovat, jo, že nějak spolu opravdu tvoříte ten prostě takový širší tým nebo to jádro sboru, tak s nima se snažím mít jednou měsíčně takový setkání, já to nazývám lift up, jako kdyby pozbuzení, prostě, že máme zhruba 2 hodiny, kdy se většinou je to v neděli po bohoslužbě, kdy tam ty lidi zůstanou ještě a my spolu máme nějaký téma, o kterém mluvíme. Někdy to je zaměřený čistě jako specificky, jako třeba na téma, jak chápeme třeba nedělní bohoslužbu, jo, nebo služba lidem, pastorace, jo, nebo osobní život, jo, jo, tak prostě různý témata. Teď jsme měli 2 série o tom, jak si připravovat kázání, jakým způsobem třeba výst nějaký shromáždění nebo setkání, třeba takový praktičtější věci. A tam vlastně ty lidi jsou společně a snažím se vlastně je vlastně budovat v té službě a zároveň tvořit takové jakoby sounáležitost těch lidí. No, letos jsme třeba plánovali, že vyjedeme i někde na nějaký víkend, ale prostě to ani nebylo možné. No, takže na to jsme nic nerealizovali. Pamatuju si, že ještě s Jirkou jsme dělávali pravidelně třeba výjezdy staršovstva. To je jedna z těch věcí, co je důležitá pro ty vztahy, že jsme třeba vyjeli na víkend nebo jsme byli na horách spolu jako starší s manželkama, s dětma a strávili jsme spolu čas, zažili jsme něco spolu a to si myslím, že je důležitý právě jakoby ten pro ten tým nějaký společný obyčejný čas, jo, nějaký víkend třeba. Takže jestli máte nějakou otázku ještě? Tak už... Ještě já mám otázku. Jo. Dobře, tak můžeme dát poslední otázku. Tvoje zkušenosti podáváním pozitivnej nebo podávaním zpětnej vazby svojmu kamarátovi, který tě například něčím vytočil alebo nesplnil to, co mal. Ako je to v tejto například generaci časté, že pokiaľ něco nepripomeniem něco 5-krát, tak se nič neudeje. Tak aké zkušenosti a doporučení by si mal v této oblasti? Jakým způsobem jako podat někomu zpětnou vazbu, jo? Jo, a ještě tak pozitivně, aby keď se odcházíte, tak on se těšil, že si ho nasmeroval správným směrem. No,
Já si myslím, že je jako důležitý vytvořit jako takovou kulturu nebo takový prostředí v tom týmu, jo, i v tom sboru, že je možný si tu zpětnou vazbu říct, jo, protože pokud jakoby takový prostředí není a třeba je potřeba si uvědomit, že někdy ty lidi mohli vyrůst jako i v rodině nebo i ve sboru, kde byli jako třeba něčím peskovaný, jo, prostě kritizovaný, a oni můžou být velmi alergický jako na jakoukoliv reakci, jo, jako na jakoukoliv kritiku, takže jako je jako důležitý vědět, s kým mluvíš, jo, a jaký třeba má pozadí ten člověk, jo, někdo, jo, jestli to je člověk, který je třeba sangvinej, cholerik, jo, protože třeba cholerici, kteří jsou schopní, jsou takový jakoby vedoucí, tak oni možná mnohem lépe snesou jako zpětnou vazbu, jo. Když jim řekneš něco kritického, oni to prostě přijmou a vyrovnají se s tím. Když půjdeš za někým, kdo je strašně emocionální, citlivý, tak jenom něco naznačíš a on je schopen se jako rozbrečet jako člověk, jo, nebo prostě na to bude pořád myslet. Takže je strašně důležitý vědět, s kým mluvíš. A mně se líbila, nevím, jestli tu myšlenku úplně přesně zopakuju, ale bylo to z jednom semináři, že si musíme uvědomit, že vždycky zpětná vazba nám něco může přinést. Že je důležitý nejenom ji umět předávat, ale umět ji přijímat. Jo. Takže prostě jednoduše mluvte o tom v tom týmu, že je důležitý se učit předávat zpětnou vazbu, jakým způsobem to dělat, ale zároveň si se i učit i přijímat. Jo. Takže já jedna z věcí, co jako se snažím dělat, když je to jako kamarád a mám s ním, nebo se snažím prostě s tím člověkem mít vztah. Ve chvíli, kdy s tím člověkem máte vztah, mnohem snadněji mu můžete něco říct. Možná někdy zase to jako problém v tom, že se pak třeba bojíme, jak mu to říct, jo? Ale vztah by měl otevírat tu zpětnou vazbu a nezaměřujte se jenom jako na to negativum. Zkuste u toho člověka vidět pozitivní věci a ve chvíli kdy mu prostě jste schopni říct něco dobrého, jo? Že třeba ho za něco ocenit, jo? Tak on bude schopen mnohem snadněji přijmout potom i tu kritiku. Jo? Takže jako kdyby nevidět jenom to negativum, ale umět vidět i pozitivum a snažit se to třeba spojit. Jo? Takže já prostě vždycky nějakým způsobem přijdu k tomu člověku, někdy to jsem schopen říct hned a někdy třeba se s ním začnu bavit, jak on to vnímal, jo? Co se mu stalo, že přišel pozdě. Jo, on mi to řekne, já řeknu, víš, ale já vlastně jako na to navážu. Jo. Takže je to jako různorodý. Díky. Tak jo, tak jestli už nikdo teď nic nemáte, tak bych poprosil Viktora, jestli by se mohl s námi ještě na závěr pomodlit. Jo. Pane Bože, taky tak děkuji za tu milost, že tak jsme mohli dneska mluvit o týmové spolupráci a tak děkuji, pane, za každého, kdo dneska byl tady přítomen a nebo nás třeba bude slyšet do budoucna, když se to bude pouštět z nahrávky a tě prosím o to, ať opravdu požehnáš, pane, tak osobní životy těchto bratří a sester, jak jim dáváš milost, ať oni můžou být součástí toho božího týmu, těch božích záměrů a božích plánů. Já tě prosím o to, aby na těch místech, kde jsou, tak mohli buď to být vedoucími, kteří jsou moudří, citliví a jsou schopni budovat dobrý a silný týmy, a nebo být součástí takových týmů, pane. Já tě prosím o to, ať opravdu dáš milost, ať můžou vznikat nový sbory, ať můžou se proměňovat stanice, můžou se rozvíjet, pane, ve sbory, tak tě prosím o tvoje požehnání. Požehnej tohle období, pane, tak Vánoc, který je před náma, ať je to i čas takového pokoje a odpočinku pro každého z nás. Amen. Tak já bych ti chtěl moc poděkovat za to, že jsi našel dneska čas, že jsi tady mohl předat nějaké tvoje myšlenky. Taky bych chtěl poděkovat vám všem, kteří jste tady byli s náma. Letos už to bylo naposled, takže bych vám chtěl za celou platformu zakládání sboru popřát požehnané svátky. A určitě budeme pokračovat tady v těch Zoom seminářích i po novém roce.
takže se můžete těšit zase na nové témata. A ještě bych chtěl připomenout to, že můžete jakékoliv vaše třeba náměty nebo připomínky nebo komentáře, tak nám psat na té stránce Platforma zakládání sboru na Facebooku, kde najdete i nějaké další informace, kontakty. Takže určitě budeme i my rádi za vaši zpětnou vazbu. A dneska teda už bych to teď ukončil. Ještě jednou vám přeji požehnané svátky a zase se tady uvidíme po novém roce. Mějte se hezky. Já taky děkujeme za pozvání a mějte se. Ahoj. Ahoj. Ahoj.